Začínají další drobnosti a tentokrát nám přifrčel drobek až z Francie. No, a jak tak koukám, tak dnes je to opravdu hodně velký drobek. V létě je opravdu hodně bouřek a pokud už se do nějaké dostanete, nejbezpečnější je schovat se do svého auta, protože tvoří takzvanou Faradayovu klec. Samozřejmě za předpokladu, že vaše auto není kabriolet nebo velorex, na který to teda rozhodně nefunguje. A na té boční části, tak si sem dáme, já si sem dám tyhle ty fialové. Ono tady to přijde, tady to ty Lego barvičky dělá takový jiný na tom sluníčku, tady to vypadá jako modrá. Ale to vidím, tyjo. Zajímavý. Dvě tyto šedivé, nebo oni jsou bežové, ale ono to na tom foťáku to nějak nevím, mění barvy, nebo jsem barvoslepej, nebo nevím, co se mi stalo. A teď to završíme tady spoilerem dozadu. Vlastně, au! Ježiši, co jsem teď komu udělal? Jaj! Pomoc! Píso auto. Mám! No to je sice nádherný, ale já jsem udělal něco s nějakým isem. Jedna, dva, tři, jedna, dva, tři, čtyři, osm, čtyři, osm, tři, osm, dva, osm, tři, čtyři, tři, čtyři, šest, sedm, tři, dva, tři. Takže pak si zajedeme do garáže, dáme si kafíčko, možná i nějaký džus, tam je myslím v tom automatu taky. Takže já si dám třeba, nevím, já se v tom nevyznám. A potom to zapiju něčím, nebo dám si nějakej. Ha, to bude prasárna. No nic, dobře. Máme tady obrázky. Tak nemáme, pozor. Máme tady, místo obrázku máme velký problém. Haló? Myslíte si, že Windows 11 se tolik nesekají? Two very boring minutes later. Do prkínka dubovýho. Kdo tohle vymyslel? Two weeks later. Takže já vás tady opět vítám u pokračování dnešního videa.